Ahoj všichni. Já jsem zapomněla, že mám vlastně jiný podcast. Zdraví vás z dnešního videa. A dnes to bude moje rutina u koní. A jsem tu s Jill. Tahle je Jill. Ahoj. A Jill se mnou jezdila v Malšovicích. Nekecej. Jill teda už nejezdí. Zatím. Zatím, ale asi zase začne. Koupili jsme si kafíčko. Takže my jdeme do stáje a Jill se taky dneska asi po kolika měsících? Po třech měsících, no. Po třech měsících si zajezdí. Taky věci, ale ona je docela zima, jakoby. No, je tady chladno. To je úplně jiný podnebí, než po hajkáčku za mě. Je to tady taky jiný. A úplně jiný smradka. Co dělám? Ježiš. Co dělám, když přijdu do stáje, takže se přemlíknu, nebo že jdu do skřínky a vezmu si věci, které potřebuji. Já teda teď nemám klíčky, ale ze spora jsem vytáhla ponožky a zpětky jsem měla doma. Já už jsem taky přemlíčena. Po třech měsících jsem tajská. Takže jsme se přemlíkli a teď budeme do stáje. Jdem. Yes. Už to vyklíká. Většinou mám nějakou ňaminku, ale teď nic nemám, takže... Ahoj, brouku, mě pamatuješ, viď? No, no jo, ahoj. On kouká, že chce jíst. Ne. Takže ho přivítám a jdu k krmení do přípravy. Ukaž svoji cestu na krmení. Tak u nás, nebo jak to bylo u nás. Pondělí. To, co jsi kupovala? Jo. Mám nějaký. Jsi... Chceš? Děkuji. Já jsem trochu píka. Že se jenom strčá do držky. To mi dochybělo. To přichuť. No, co to je za přichuť? Kočko, ty vole ne. Ty tady zavřem. Čau. Či. Co to je za příchuť? Já jsem asi nemám. No, bude to takový to tropický ovoce. No, je to bílý, tak mrkev. Bude to něco s vanilkou kolem. Čiči, běž. Ale bože, kočička. Já chci kočičku, pojď sem. Já tady zavřem. Čičiči. Já si vždycky nanosím věci k boxu. Sedlo, uzdečku. Němku. Kacelry. Němínku. Na čištění už nepoužívám nic jiného než to řebelko sladká, protože je skvělý. Čuk. No, ty vada, hustý to být, jako vidět to zvíře po třech měsících. Mhm. Asi bych měla začít aktivně hledat nějaký pronájem. Nevíš, tady nikdo nepronajímá koně. Thank you.
Jo, vypadá pěkně, máš v hezký formě. Anička čistí kopeta právě. Jo. Co ty? Nemám na tyhle, protože jsem se nedostala do té skřínky, kde mám ty druhé. Můžeš si pořizovat nějaký jiný beredusky? Jo, jako, chci s beredusky. To bude dobrá práce, protože tam je pravej. No právě. To je kérka. To je k mý kartě. A já očkat? Kdybys to vybrala, tak budeš mít stejně asi tak 5 korun, takže... A to je morfej. Takže si ho klidně nechoď. To je mou dobrou paměť, se to pamatovat. To je hezký logo tady. Když no. Prvnýho nech toho. Tak to kafe se obvykle neberu teda, ale... Bude si Jill teď. Tak si vezmu helmu, tu šírku a vyrazím ven. A podle toho, kam jdu, tak jdu doprava a nebo doleva. Když jdu na jízdánu, tak jdu doprava. A když jdu do lesa nebo na helmu, tak jdu doleva. A jdeme na helmu, takže jdeme do. Po každý, než nepufíka nalejzám, tak mu dávám ňaminku, protože on bez toho nejezdí. Čiho fufíku? Bez helmy? A fufík, tak čeho bych se lek? To je dobrý. To je naše krásná hala, která nepotřebuje svítit i v tomto počasí. Tak co, Jill, co na to říkáš na to ježdění? Po 3 měsících. Takový vzdychnu. Není? Držíš? Kdyby se někdo zase ptal, proč nemám jezdecký boty, tak protože jsem se zapomněla v té skřínce. Máme v té skřínce, od který nemám klíč. Já jsem teďka taky jezdila na fufíkovi. Nejezdila jsem 3 měsíce, možná díl, nevím teďka přesně. Je to strašně znát. Jsem úplně unavená. Každopádně. Já vypadám, když měla úplně americký, takový ty nabouchaný ramena v tom videu.
prostě hezky vidět, že Anička vlastně si s ním tady něco zkusila, on to udělal tak, jak se představovala a dostal volna. Tam mluvíš? Jo. Jo, milám si. Když jezdím, tak zastavím a slezu. Pip. Jo, jsem mám berno. Takže ho nemám. Chodný. Dostaneš ve stát. Tam jich je dost, no. Ale on už chce. Dostaneš pusinku, Fufína. Ja. Hele, Fufí. Ňami, ňami. Nemám nic, jsi chytrej. A. Jo. Je to hračné, takže se jako držím. Nemám nic, brouku. Tak. Teď vezmu kafe. Jo. Tak teď ho Anička hezky sundá, to teda. Sundá mu věci. Počkej, tam má kyblíček, takže už jsem chytla, takže... Je taky nevrlý, protože má tady jídlo, ale jinak mu to Anička normálně sundá, že jo. Tady máš kafičko. Tě tady odložím, tady máš kotínka, čtyři. Popi! Musíku! Ne, Jamina! Jamina! Tak, Aničko. Je tady tma. Chceš nějak pomoct? Když jezdím, tak... Co máš snědaný? Já říct, že vidět, že mě nemá rád. Ne, on tě ne, že nemá rád, on tě nerespektuje vůbec. On mě nesnáší. Chceš si tím pomoct? Nemiluji. Mám vzít uzdačku? Ne, dobrý. Jo? Nebo můžeš vzít uzdačku. Tak. A máš je taky? Jo, je to. Je to vidět. Jsem vybral dobrý čas na točení videa. A po každém jezdění. A co, Aničko? Čištění. Ale bych si mohla dračit si jmenu na těch místech, které mám v podstatě. Prostě jsem si vždycky dávala hrozný pozor, když jsem čistila nohy, nebo jakože... Prostě přišlo mi to jako ta jedna z nejdůležitějších věcí, které vyčistím. Tak jsem nohy tady takhle. A vždycky ještě tam šáhám rukou. Protože to je hrozně náchylné místo, že na podlomy. A já z toho mám fakt úplně strach, že se mu tam udělají ty strupy. To budou mít ty podlomy. Takže to mám vždycky čistím. Tady. Tady mám fotka vyčištěnýho, obstaranýho a mám vyčištěný všechny věci, tak už se s nimi rozloučím a to je vše. Tak děkuji, že jste si schválili tohle video.
se na vás budeme těšit zase u dalšího. Tak se mějte. Čauky.